Tak týhle brány jsem si dneska užil nad poměry dosytosti, neočekávaně, viď kamaráde, děčku, co jste na mě vymysleli. Tak musím říct, že kromě toho, že obohacuješ náš kemp profesními televizními vstupy, tak si dneska se zúčastnil i co by hráč, brankář, a musím říct, že nás to všechny velmi mile překvapilo, byl si velkým přínosem a moc ti děkujeme za to, Pavlík. Není zač, ahoj všem přátelům kempu Luďka Zelenky, my jsme v noci přežili bouřku ve zdraví, přivítali jsme všichni ochlazení, který přineslo dnešní příjemný den, a pro ten organizátoři vymysleli, protože fotbal je tady samozřejmě číslo jedna, když je to fotbalový kemp, takové střetnutí a porovnávání generací a ročníků, do kterého se zapojili úplně všichni. Takže trošku to popiš, tak jak chtěli, to vznikalo. Tak chtěli jsme porovnat kluky mimo svoji barvu, teda svůj ročník, a protože tady jsou šikovní kluci, tak to zvládli úplně skvěle, a ta konfrontace nás moc bavila, bavilo to i tu kluky, a to myslím, že je zásadní. A já musím prozradit, víc se dozvíte v reportáži, že tam dokonce hrála i děvčata, hrály ženy, chytal jsem já, prostě bylo to od batolat až po důchodce a všichni jsme si to strašně užili, takže se už teď těšte na ten klip, který pro vás jako vždycky dělá Tomáš. Ahoj. Ahoj. Tak a Vejoko, jak se ti hrálo proti klukům? No, tak hrálo se mi jako dobře. Jako, já bych řekla, že jsme nebyli lepší, ani jsme nebyli horší, a prostě jsme to i brali jako za srandu. Bylo to férový. Bylo to dobrý, hezký a srandovní. A měli jste na to, abyste i porazili? Měli, ale my jsme to brali se srandou, takže jsme je nechali asi. Nelinko, hrála jsi poprvé fotbal, zápas? No ne, už jsem s nima jednou hrál, ale dost jsem si to užil. Jaké to bylo hrát proti mladším klukům, jak jsi to užil a jak to podle tebe dopadne? Tak samozřejmě byla to asi jenom sranda a myslím, že žlutý byl z prvních minut lepší, měl větší pressing. Pak nám tam v jednom střídání nasadili 4 góly, ale myslím, že to byl hezký zápas a to je asi tak tomu všechno. Užil jsem si to prostě, je to zábava hrát fotbal mezi silnějšíma klukama, to víc jako potřebuju techniku a ty různé, co potřebuju na fotbal. A dal jsi góla? Ne, já góly nedávám. Vypadalo to, že si se spoluhráči hodně rozumíš, vy hrajete spolu pravidelně? Ne, já jsem nikoho z nich neznal, s nikým z nich nehraju, takže neznám. Ale užil jsi ten zápas? Jo, jo, bylo to dobrý. Kolik jsi dal gólů? Myslím, že 3. Já jsem z České lípy a já už nehraju. Já jsem hrával, ale já jsem chodil jenom pro zábavu. No, tak to je prýmá, pokolikátý tady jsi? Po 5. po 6. To znamená, že když se sem rád vracíš, tak se ti tady asi líbí? Jo, líbí. Ty mám kámošů hodně stálý takový. Jak jste si dneska zahráli tady v rámci turnaje, jaký to byl zápas, jak jsi zaužil? Jako užil jsem si ho, ale nebylo to přesně podle mých představ. A ty by byly jaký? Prostě vyhrát, prohráli jsme 3-0. Tak mně se ten zápas moc líbil, všichni kluci bojovali, moc jsme jako tlačili jsme, zdalo se mi hodně. A fakt se mi líbilo, já, tak jsme už sehraný za těch 5-4 dny.